Úterý 5. listopadu pořádal výtvarný obor základní umělecké školy v Kuřimi pod vedením magistry Martiny Magny dýňový workshop. Žáci, dost často i v doprovodu rodičů, přinesli do školy na Zahradní ulici dýně, které zde vydlabávali a vyhotovovali z nich tradiční dýňové masky. Byly zde však i pohádkové bytosti čarodějnic, které měly posléze po příchodu na zahradu plnit své pohádkově pravé poslání. Po skončení se všichni i s dýněmi přesunuli na školní zahradu. Dýně osvítili miskovými svíčkami a posadili je na okraj zdejší venkovní rampy u budovy. Mezitím však měli i za úkol sehnat razítka a podpisy všech zde přítomných čarodějnic, které se po příchodu z výtvarné dílny na zahradu hned po celé ploše rozmístily. Posledním úkolem zde přítomných dětí bylo vytváření světelných obrazců na stěně školy prostřednictvím baterek přes předem vytvořené papírové šablony. Ale u toho jsme již nebyli.